Čau ty lidi, tady Bezek a dneska tady máme takovou věc. Máme tady nějaké pokec, jaké video chci teď dát, jo. Takže budu rád dát like, jo, odběr, bude to tak 5minutové videjko. Takže jdem na to. Chci, aby jsme udělali ask. Ask znamená, že prostě se mě ptáte na otázky a na nějaké úkoly. To chci, abyste mi třeba napsali jako komenty, když můžete i víckrát, jako třeba i klidně pětkrát. Ptát se mě na jakékoliv prostě věci. Jo, třeba jakékoliv, úplně jakékoliv, je to jedno. A třeba, kdy to bude úkol, tak nějaký jako, aby to dávalo smysl, jo, ten úkol, jo. Až to nedává nějakou blbost, jo. Takže to chci, abyste mi třeba napsali nějaký komentář, kdy to bude, co, kdy, co, čas, to vám teď řeknu. No, chci, možná nevím to 100%, jestli to stín. Chci, abyste mi to napsali do zítřka, jo? Ale já dám více asi na to čas. Takže prostě dám nějaký čas a já v úterý jedu prostě do Prahy. Já tam mám prostě turnaj. Takže do tak soboty asi nebudu online prostě na YouTube. Takže abyste tak jen tak věděli, takže potom to budu jako stříhat, takže chci, abyste mi napsali otázky, jestli tam bude jako třeba dneska, no zítra prostě hodně jako otázek, tak to prostě to ten ask udělám prostě jako se dá říct, že zítra a se stříhám to vydám to. A jestli tam nebude tolik otázek, tak to prostě nechám trošku díl. Jo? A chci to tak vydat buď v neděli jako příští, nebo ještě v pondělí, jo? Takže uvidíme, jak budete na tom. Takže jako dívejte se na můj kanál, to jsem dát. To je tak všechno, jo? Chci, aby to prostě byly otázky. Můžete i ho více otázek než jednu. Mně i více prostě hodně otázek, jo? Nemusí to být tolik otázek. Takže to je vše. Ještě jenom vám jsem řekl čas, to ještě nevím, jak dlouho mi to bude trvat. A jak říkám, jestli dneska nebo i zítra bude hodně otázek, tak to dám v pondělí, to vydám jako toto se dá říct, že pondělí. A kdyby ne, tak já bych to dal neděli a to je tu příští neděli. Jo? Takže až víte, jen tak, když tak budu v Praze, já budu mít florbalový ten turnaj, takže čas, kdo by chtěl, možná můžeme někdy, kdybychom se tam uviděli, něco prostě si říct, pokecat a takže to je vše. Takže z dnešního videjka to je bohužel všechno, taká ask, jo, také menší videjko, budu rád, dáte like, odběr, sdílejte a všechno se vám řekl, takže zatím čau.